A já jsem Maki a vítám dneska se dalšího Robloxu s Fenou. Čus. A dneska tady máme Survive the Night a máme tady update, on asi bude teďka někdy končit, ale aspoň jsme to stihli, máme tady update ohledně toho, že tady jsou věci z teďka mi vypadlo totálně jméno. Stranger Things. Ano, Stranger Things, já na to čučím a úplně mi to vypadlo, jo. Ale samozřejmě, já si to jdu koupit, šetřila jsem, koupím si všechno, mám na všechno. Všechno jsou... bereš, jo? Jo, měla jsem 16, tak jsem to využila. Rovnou si to teda i equipnu, kdyby náhodou, že jo, chápeme se. Teďka to jenom najít, kde to je. Dáme si i tohle, to myslím, že bylo. A pak jsme měli svítilnu, ano, tohle, to krása. Equipla jsem si každou věc, protože chci každou věc vyzkoušet. A doufám, že ho taky vyzkouším, jaký je. Já doufám, že ne. Já doufám, že ne. Jinak mohli jsme konečně někdy zkusit ten story mode, Vendo, furt jsme to neskusili. Chtělo by to, no, a tak jako třeba příštím týdnu. Radekovi asi kleplo, protože furt otevírá a zavírá dveře. Je to možný, nedivil bych se. To je to divný, jo, je to fakt divný. Už se i ptám, jestli mu nehrábo, protože to je fakt divný. Prečo? Blázinec budeme mít, Tak uvidíme. To seš. Takže zabiják. Je to vidět, prostě nedokážeš to za sebe vymáčknout, protože místo toho, kdybych jsem se tě zeptal, co seš a ty by si přečetla jenom to Survivor, no tak je to jasný, ale ne. Jsem raz tam byla krásná kytička, v podstatě. Tak to je super. Sakra, je někdo z vás? Makina! Je blbý, že vlastně, když si tam nespawnete, tak už to vědí. Hlavně je dobrý, že to, že Radical Play. To je nový, to vidíte úplně přímo lidi. Pak až jestli teda budeš někdy slasher, tak normálně, když se podíváš tam, kde jste, tak vždycky tam bylo vidět červený světýlko. Teďka tam vidíš i postavy. A nebo je možné, že to má schopnost ten, přímo ten Demogorgon, ale uvidíš, no. Jinak víš, jakou máš schopnost, ne? Ještě ne. No, že dáš někam nějakou určitou věc a máš ty portály, že se můžeš mezi dvouma portovat. Aha. Takže vlastně dej si někam port a můžeš prostě jít potom se na něj vrátit, jakoby v podstatě. Ne! Mařeno! Pohodě, tady zabiju. Holku, pojď sem! Viděla jsem tam i Radikala. Co se teďko zasmál? Hele, vlastně teďka nevím, jak zabíjí, jestli zabíjí tou hlavou. Jo, jinak já mám i rohy dokonce. To? To je fakt divný. No, fakt to má rohy. Tak to je fakt divný, ale tak jako chápu, my zase nemohli udělat přesnou kopii, že jo? To zase jako chápu, no, tak prostě tomu přidali rohy, no. Radikale, pocen, maminka, jde k tobě. Musíš, až ti Radikal bude utíkat, nebo už jsi to zabila? Už jsem ho zabila. Aha, tak já bych chtěl říct, že bychom potom mohli zase samozřejmě na něj křičet, že Radikale, fuj, pocem. Fuj, pocem. Tím samozřejmě nenarážíme na... Já už vidím ten teleport, tamhle dám ifku. Na včerejší dáme nebo předvčerejší videjko. Ano. Vendo. Ne, v pohodě, já tady mám ještě jedno týpka. No tak čau. Mám ještě jedno týpka. Ještě nás je tu dost, ne? Aha, to bylo rotující pivo, pojď sem. Otvírej. Jak to tam mačkala? Pokud ti najdu ještě jednou, tak už jdu po tobě. Ne. Jo. To nesmíš, to je zákaz. Ne. Ano, podepisovala jsi to. Cože? Ne, to? Ne. Sakra, tak to budu muset udělat nějakou smlouvu novou. Smlouva o nezabíjení manžela. Hodně štěstí. Můžu dávat ty? Nemůžu, sakra. Kde jste? Maminka to je, Maki, ne! Nechávám otevřený dveře. Abych věděla. Ne! Hovno, jak jsem to věděla? Že? Já jsem si myslel, že ti to automaticky spavnulo tady, jakože jsem na to stoupnul, víš? Ne, já jsem dala F-ko. Aha, ty zmetku.
Oho, tak to bylo normálně cool. Pro mě to byl jumpscare jak sviň. No to věřím. Teďka ještě najít ty ostatní. To je hodně špatný toto. Jo, tobě tady hraje rádio, víš čo? Mně? Jo, tak jsem tě zabila. Aha. Bo to někdo jiný, já nevím. Já nevím, já jsem mrtvej. Jo, to je, no, to je tvoje. Tak pojďte sem. Co? A chcete drink, okej? Okay. Že vy tam chlastáte. Tady za někým jdeme, už jo? Už jsme v něm, už jsme v patách, tady. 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 Ahoj, čarodíku. Ahoj, čarodíku, potem. Tu zbráním. A jsem v řetí, ne, vidím jí. Ona má zbraň? Jo, že mě oslepila. Je takhle. Budeš mrtvá. A seš mrtvá. Tak ještě, kde je ten zbytek? To ti neřeknu. Ne, on má foťák. Teďka to zvládnu. Cool. Ještě někdo mi chybí? Nevím. Už mám takový blbý dojem, že je tady někdo. Já ti to nepovím. Byl. Haha. Že bych možná dala všechny? Nevím. Uvidíme. Ale dobrý, udělej se ti takový, když tě zabiju, tak si udělá takový portál jakože vendo. OK. Maky je najetá. Jasný. Jako kdyby si mě stáhla teda... Bože. Všechny jsem zabila. Si mě stáhla do Upside Down. Snad bude mít i Ben štěstí a zkusí s tomu sem říct, že se mi to celkem líbilo. To zabíjení bylo dobrý. Ne, určitě nebylo. Já nevím, já si prostě zabíjení v Robloxu mě fakt baví. Fakt baví. Mám tady pomocníka Miu. Jako, a vezmeme vážně. Si i Zoe, pojď sem. Zkusíme si vzít i Zoe a nevím, jak se mi sem budou... Tam celkem chaos bude. Miminka, jsem survival. Já taky. A? Jo? Jsi s tím jistý? Jo, jo, jo. Dobře. Rotující pivo je, víš, protože píše do čeku, že pro vás. Pro vás. Ok, tak zdrháme. Holky, budete mi pomáhat, nebo mě budete otrvovat? Spíš to druhý bych řekla, že jo? Ano, spíš volizovat. Tak já tady uhnu, hlavně mi nepadejte. Zoe, nepadej. Takhle. Jste obě dvě tady. Slasher is coming, super. Jo, já mám foťák, jasný. Když takhle fotíme. Tady okay. Budu zapínat. A zajímalo by mě, jakýho má zabijáka. A nechodím dopředu, protože vždycky tam chcípnu. OK, já taky asi radši nebudu. Jsem šla úplně jako doleva. Já zase úplně doprava. Já už slyším zabíjení. A přiznám se, že vůbec nevím, kde jsem v nějakém parku. Tady vždycky, že jo, je pak buď za světla to hrajete, a že tam je ta Godzilla nebo něco takovýho. To byla, a jinak to, on zabil jako prvního radikála a prý radikál, OK a dost. Jsem teďka na půlpě. Je za mnou! Je, víš, co bych nechtěla, aby byl se mnou. Venda asi umřel. Řekla bych, že... Až teď. Řekla bych, že pivo si teďka chce hezky smlsnout na všech a zabít je skrz to, že jsem já zabila všechny. Tak a mám Vendu, ano. Vendo, musíš, no napsal do komentářů, teda do chatu, že mám Vendu a já se trošku bojím jako vylíst upřímně, protože nechci umřít. No, to ti nepovím. Detection, kurdi, já doufám, že není u mě blízko. Tady zkusíme vlíst, třeba se někam dostaneme a budeme trošku dál. 3 hodiny, proč mám blbý dojem, že mi buší srdce? No, najednou za rohem bude on. No, trošku se toho bojím, protože vlastně když vidíte ty postavy, tak vidíte přesně jakoby tu siluetu toho člověka, takže já bych se ani upřímně nedivila. Kdyby to tak i bylo, protože vyloženě bych řekla, že jde po nás. Tady se schováme za policejní auto a tento.
Ne, to ne, nenajde nás. Ne, já nebudu srát, já chci chodit. Vím, že je to riskantní, ale aspoň dostanu... Doha, já jsem vyfotila. Aspoň tady něco udělám. Ono je fakt úplný prd vidět. Ale zapla jsem už asi čtyři nebo vypla tři nebo čtyři ty takový ty věci, co máš dělat. Já teďko sleduju, takže uvidíme, jestli Maki přežije. A ne, jdou za rohem. Tady umřeli líbilo, lidi. Ne? To ne, tady umřeli lidi. No, tady jsem umřel já. Open? To open dáme. Jo. To máš ty červený, no. Houby, to je poprvé, co jsem něco dostala, cože? Detection, no tak to sem vřítím. Malinko. Já jsem poslední, že jo? No, ne. Tebě. Chovám se tady do toho. Prd vidím, ale. Ne, on je blízko. A tam někde bude. Praskají tam světla. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Šel mým směrem, ano. Já už tam ale nejsem a vidíte tady kde? Já na ní vyzraju. A hodinku si tady počkám. No a on dá detect, ne? Nedá, už to nestihne. Už to nestihne. Mám 40 sekund, řekněme, na to to přežít. Je vlastně pravda, po tom, co zmizí ten detect, tak si můžeš někam kempnout a už je to jedno. No, jsem tady v keři. Jsem tady v keři. Šel úplně na tu druhou stranu vlastně, odkud jsme šli, což jsem byla ráda, že jsem ho vlastně celý, jako když se tak vezme, tak jsem ho obešla, protože jsem nešla, že ho rovně, ale hned jsme šli doleva a pak jsme obešli vlastně celou mapu, takže jsem díky tomu jsem udělal i celkem dost věcí. Jeden quest jsme vlastně i udělali, což je dobrý. A teďka vlastně šel úplně do řeči, takže vlastně teďka už můžu vyjít a hezky si tady procházet parčíkem, kde by mě určitě někdo zakuchnul. Bych řekla, že stopro, za chvíli. Bejt v realitě, chápeme se. Protože to je fakt takový hnusný. A detection, minutka, sekunda teda, to nestíne, no. To je bída, co? Malinko. Ne, nestihl to. Nestihl. Jsem ráda, že mě nestihl, ale já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Vendo, co ty na to? Nebo si chceš ještě zahrát? Je to na tobě. Tak dáme ještě jednu hru. Ne, najednou. Jo. Sakra. Co? Blood Moon, a jo. Blood Moon je, takže jsou dva a je Radikal. A já. Ne. Jo. Tohle bude velká sranda. Iš, jak je to hustý, jak fakt vidíš ty červený. Jo, tak Maki. Já jsem v řeči. Už si pro tebe jdeme. Já jsem v řeči, teďka by se tak hodila ta maska, protože úplný hovno vidím. Fakt? Jako fakt, já vidím úplný fakt prd. Pořádný prd, jo. Jako já jsem velmi rád, no. No, ale kde pak vás mám? Ale ne, to je Radikál, to nic. Maki. Ano. Já jsem si dal portál. Já si myslím, portál, že vedle teďko nás někdo, normálně někdo fakt šel vedle mě. Maki. Kde pak seš? Tohle už není vtipný. No prdala, zemřetí, já jsem mrtvá, protože Radikál je za mnou. Tak ho vyvidím. No, je to špatný, no. Ty vole, ale fakt maně, ty vidíš úplný, jo. No. Maki nám je trošku ječko posejdovou zprostá, že? Pardon, ale fakt jakože nic nevidím. Pardon za ty výrazy, ale musíte uznat, že fakt nic nevidím. To se portnul. A já zase nevidím nikoho. To je na tom nejhorší. Ježiš, mě furt boší srdce. Nevím, tamhle z jaký strany to přijde. Viděl jsem tam, že někdo je mrtvej, jasně. Už jenom tři lidi. Dobrý, jsem mezi top 3. Dobře. To je taky výhra. Ty můžeš jít ještě takhle tady dolů, jasně.
Druhá je, kde jste furt? Ty ke mně furt normálně buší srdce. To je tak nepříjemný zvuk. Je fakt divný tohleto. Nevím, na to, že jsem nic neviděla, tak si myslím, že jsem si zatím vedla dobře. Utekla jsem dokonce i Slasherovi a myslím si, že Radikál normálně opět zatím počítačem úplně vřízká, že jsem mu utekla. Ještě si Mionko, ne? Klidu. Jo, už i mě se to nelíbí. Mě stále buší srdce, ty vegovi musíte být mega blízko. Já nevím, to je fakt divný. To je prostě divný, ale furt úplně maně, kdybych maně za chvíli měla kleknout, vydechnout poslední slinu. A já hlavně nemůžu najít vůbec nikoho. O to jde. Takže tím pádem ty si nikoho nezabil ještě? Ne, já nemůžu nikoho vůbec najít. A tím pádem nevím, jestli to je výhodný pro mě, že nic nevidím, nebo že Venta nikoho nenašel. Co jsi říkala? Musím zdrhat. No, já si tady vezmu jednoho týpečka. Proč jsme dvakrát detekovaný? Nevím, ale všichni tady kempili, no. Tady mám rotující pivo, ten tady taky kempil. Dobrý den, pane. Pojď sem. Jeden hitíček. Těma mýma rohama tě vezmu. Že jo, že to má rohy. Jo, má. On už je za mnou. Zase na třikrát, děláš si ze mě legraci, proč já to takhle mám? To je prostě já jsem fakt zabíjela divný. Na dvakrát teda. No, já zase na třikrát. Já ani nevím, jakou mapu máme, jo, jak nic nevidím. Jo, já už jsem někoho zase našel. Jo. Čau holka, nazdárek, já tě vidím, jenže ona má pistoli, no. A jednou jsem ji aspoň hitl. Ano. Ale ty mi nezdrhneš. Protože já tam mám port, holčičko, nazdar. No pojď. Já si jdu pro tebe, ti říkám. To mě už zase buší srdce. A holky chtějí k tobě. Ne. Půl minuty, prosím, ať přežiju, protože tohle je fakt těžký. Já vím, holky, chcete jít. Ano, takže možná jsem poslední, kdo žije, což by bylo ještě lepší. Jsi zase někde zakempená, to je hrozný. Já? No furt mi buší srdce, takže musíte chodit okolo mě. No, jo, takže divný. Takže prostě... Já jsem vyhrála. Kdy jsi byla zakempená? Šel okolo mě asi Radikál. Ne, kdy jsi byla zakempená? Teďka jsem byla v nějakém rákosí. A byl hned vedle mě hrob, kde hrál DJ. Tak to nevím. No to já taky nevím, já jsem fakt nic neviděla. Byla to hrozně nepřehledná mapa. Byla, já jsem fakt nic neviděla, až to budeš střílet, tak uvidíš, že jsem skoro nic neviděla. A já jsem přežila, oh my god. Krásná, těžká a zároveň jednoduchá výhra. Jsem kemper, nejsem kemper. Václavé. Nevadí, já doufám, že se vám to líbilo, mě to hodně potěšilo, jak tím, že jsem ženy zabila, taky, že jsem přežila vlastně, díky bohu. My se uvidíme na další verika, takže se mějte krásně a čus.